můžeš. Takže využijeme ještě tady, že máme 50% kapacity baterie. Nebojte se, na tu 5200 lítáme v pěkném teplém počasí kolo 19 až 20 minut, v zimním počasí 17. S GPS modem už jsme spokojení, že jo, já vám ještě teďka chci ukázat, že není dobrý se s Phantomem přetahovat, protože on se stejně vždycky vrátí do souřadnicí XY, akorát pozor, pokud byste lítali v halách, v uzavřených prostorách, nebo tam, kde není dobrý signál GPS, třeba v městské zástavbě, tak se vám může docela dobře stát, že vám ta zelená dioda, která signalizuje let v GPS, začne blikat žlutě a v té chvíli letíte na plnou ruční kontrolu. To znamená, v té chvíli to, co vám za chvíli předvedu, že Phantom se vrátí na pozici XY, to se nestane. On vám bude držet attitude, to znamená, bude vám držet danou výšku vždycky, ale když ho popotáhnete o 5 metrů jako vedle, tak on tam zůstane. Respektive, když nebudete šát do řízení, tak vám bude pomalu cestovat a vy ho musíte malýma korektorama v podstatě řídit, protože když se na něho vykašlete, tak on vám někam odpluje. Ano. Takže já vám teďka ukážu, jak to funguje v tom GPS a vy si odmyslete to, když se mi vrátí. Třeba když jsem zaletěl pod most logicky, no tak se zelený blikání změnil na žlutý a už jsem cítil, jak mi plave ve vzduchu a jak už ho musím řídit. Proto pro začátečníky ani ATI mod třeba v hale nedoporučuju, pač jsou tam stísnění prostory a mohli by se tam třeba seleknout, zavčas nezareagovat a mít nějakou i nehodu. Ano? Takže já si ho normálně nastartuju naším známým pohybem, zvednu si ho a budu se s ním přetahovat. Tak, to bylo první, že jsem si ho zvedl. Nechám ho vystabilizovat. Položím si vysílačku, protože se s ním nerad přitahuju jednou rukou. On je točí sila. A teďka jednoduše ho odtáhnu z tohoto místa, no. Můžu ho zapodrobit a on bude řvát. A je tam. Vidíte, trochu se nám posunul, ale stále se snaží držet tu pozici, ano? Takže takhle se to vždycky bude chovat v GPS, jo? Takže tohle si nedělejte, neprovokujte ho, motory se snaží přetlačit mě a máte jistotu, že vždycky zůstane opravdu tam, kde je. Pokud vám to začne blikat žlutě, chopte se vysílačky a říkte ho, protože on potom opravdu může někam takový odletět. A v další části vám potom ještě ukážeme blikání, až nám tady dojde baterka, jak nám signalizuje docházení akumulátoru, ano? Třeba výstražníma červenýma světýlkama, který nám teďka blikají zeleně, pak vám budou blikat červeně, ale nejdřív musíme vybít. Co? Phantoma, takže vydržte.